Maso opláchneme pod studenou vodou. Pak rozkrojíme na plátky o váze 150 gramů na jednu porci. Přikryjeme sáčkem a důkladně z obou stran rozklepeme. Plátky masa osolíme a opepříme. Potřeme hořčici. Naskládáme slaninu, salám, okurek a vejce. Látky masa srolujeme. Svážeme motouzem nebo nití. Můžeme spojit i párátky.
Tuk nalijeme do hrnce a rozehřejeme. Na rozpáleném tuku orestujeme nakrájenou cibuli. Vložíme maso a necháme ho zatáhnout. Opečením ze všech stran zabráníme úniku šťávy z masa. Poté maso podlijeme vodou, přiklopíme poklíci a necháme ho dusit.